Takže ahoj, dneska jsem si pro vás připravila letní tag. Je vlastně to tematika nejen léta, ale taky trochu zabrousíme do knížek, trochu více. Mám tu připravených 8 otázek, na které vám průběžně odpovím. Takže první, jakou knihu si představíš, když se řekne léto? Když se řekne léto, představím si knihy ze série Léto. Konkrétně já to mám sebou Bez tebe to není léto. Je to vlastně o dvou bratrech, o dívence, o takových těch vztazích a probíhá to v létě. Další otázka. Jakou postavu si spojíš s létem? Tohle bude spíš tak trochu otázka, hádanka na vás, protože vám ukážu knížku. Je to tato, Stmívání. Je vlastně zvláštní, že ten dojem ve mně vytvořil až film, já prostě nevím, já jsem si to asi představovala jinak. Ale napovím vám, že je to ten třpitící se upír. Třetí otázka, do jaké knihy bys jela na dovolenou? Na dovolenou bych asi jela do Tigrova prokletí. Do, ať už vlastně do toho cirkusu, který začíná vlastně na začátku, protože to musí být hrozně zajímavé být v cirkusu, alespoň jako tak na tu dovolenou si vyzkoušet, co se tam děje. A pak vlastně ta indická krajina, doufám, že se to nepletu, že tam byla opravdu ta indická krajina, musí být bezvadná po různých těch památkách a tak. A čtvrtá otázka, která se týká knih. Takže, jaké knihy si sebou bereš na dovolenou nebo na tábor a podobně? Takže, já většinou čtu to, co prostě právě mám za nové knížky, všecko se to snažím přečíst, abych si mohla zase pořídit další a zase nový číst. Ale většinou, když jedu k moři, tak nevím, prostě už je to takový nějaký opakující se pravidlo, který nevím, kdy jsem si zvedla, ale beru si tam spíš knížky tohoto rázu. A nevím proč, já prostě čtu to pořád vždycky dokola, teď takhle v létě u moře. Takže dál, teď už to bude spíš o létě, než o knížkách. Pátá otázka, co nejraději děláš v létě? Takže v létě se nejraději schovávám doma, protože já mám prostě světlou pokožku a když jsem venku, tak se hodně rychle spálím, což není zrovna příjemné. A když už, tak večer maximálně vylezu do bazénu, to už je krásně teplá voda. Šestá otázka. Co si představíš, když se řekne léto? Nic jsem to v podstatě řekla, takže představím si vodu, představím si slunce a představím si spálený záda. Za sedmé, co je tvůj největší zážitek z léta? Já nevím, já nemám tak nějaký ty velký zážitky, každopádně jsem ráda, když si můžu někam vyjet, ať už je to po památkách, ať už je to k moři, ať je to prostě tady u nás v republice, nebo ať jedu do zahraničí, jsem prostě ráda, že se můžu někam podívat, což se mi letos asi moc nepodaří, ale tak ještě uvidíme. Ještě jeden měsíc čas, uvidíme, jak to dopadne. Osmá otázka. Kdybys měla napsat knihu o létě, o čem by byla? Přiznám se, že to netuším. Já nevím. No nejspíš asi to, co jsem tady ukazovala tu sérii Léto, hned u první otázky, asi nějaký ty letní vztahy, protože k tomu se prostě to léto tak nějak váže, nevím proč. A to je všechno. A doufám, že ten tak někdo z vás taky zkusí vyplnit a doufám, že mě pošlete tady, dáte odkaz dolů do komentářů, jak jste ji vyplnili. Já se ráda moc podívám. A tak zatím ahoj.